Thank you.
Oh,
Stop!
Pepo! Ty patříš do rata! Offside! Výborně se nám hrálo. Koukám, že jste zraněný, co pak se vám stalo? Jsem zraněný, jen protože jsem starý. Takže to je, a jak se vám líbil dnešní zápas? Jakože celkově, jak jste spokojený s družstvem? No, s družstvem jsem spokojený, akorát by měli víc běhat, protože já jsem to odmakal samozřejmě. Jo, tak děkuji za rozhovor. Prosím. Dobrý den, pane Viktora. Každého se ptám na dnešní zápas, ptám dnešní zápas líbil. No, jsem po nemoci, takže ten výkon nebyl optimální, to jste doufám viděli teda. Ale jinak terén byl výborný, perfektně připravený hřiště a jinak si myslím, že je zasloužená výhra. A dneska jste si poprvé zahrál se svým starším bratrem. Jak se vám to líbilo? Já bohužel staršího bratra nemám. Mladším bratrem? Ano, to jste se spletla, paní reportérko, máte špatné informace, ale to dopilujete za pár let. A otázka zněla, já jsem zapomněl. Jak se vám s ním hrálo? Bylo to dobrý, spolupráce tam je vidět, prostě ty geny tam jsou. Nejsi trošku namyšlený, ale dobrý, ne? Ne, je to všechno v pořádku, to jste viděli na tom hřišti. A co doma řeknete manželce, až přijdete? Co vám řekne manželka, až přijdete domů? No, jenom jeden gol, tak to bude jenom půlka večeře, no. Jo, tak jo, děkuji za rozhovor. Nemáte záč. Vám taky, vám taky. Naskáno. Naskáno, naskáno. Já jsem se vás chtěla zeptat, jak se vám líbil dnešní průběh zápasu celý. Dobrý den, kluci se snažili, hráli zodpovědně, tlačili to do brány. A ve hře vyhráli mladáci a na penalty teda potom po nerozhodném stavu to kluci se domluvili, že to tak nechají. Byl to celkem krásný zápas a jak se vám líbí naše zázemí, naše nové hřiště, naše nové tribuny? Máte to tady perfektní, obzvlášť samozřejmě diváci byli skvělí a hlavně tamhle VIP klub, který to tam rozlejvá. A proč jste přijel pozdě? Já byl tady včas. Jo. Tak já, my vám děkujeme a příští rok se na vás těšíme. Děkujeme, na shledanou.